Jdu asi ve dvou. Jeden po schodech. Druhý tě dává záda. Duelant. Deno. Je tady taky. Vybíhá ze kontejneru, vyběh. Jde na tebe přímo. Na tebou hned, jde. Dobře, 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 dobře. I mid baterky. Hej, dole, jo, jo. A jeden přede mnou se plazí. Mrtvej. Ty seš u mě? Jo. Hezky, ty vole. Koukej signál, jo, pořád. Bacha, vidí tě. Dobrý, dobrý. Vidí tě. Ne. Ten tank. Ty vole, dobrý berány, ale. Já tě jakoby doprava běží směrem, ty ho vidíš, ne? Oh! V hezlku jsem si šel. Moment. Down. Je na hit, dělej ho. Vidím. Pozor? Jo, jde. Máš radiák, hoď. Jo, už ho vidím. Hit. Mrtvej. Hezky. Jo, přes silnici už. Je přede mnou. Si ho přebíjíš? Stáni to. Hezky. Dobrý. Já jsem to neměl přeblížit a full outu, jdu se léčit. Poslední blízko před náma někde. Vidím. Mrtvej. Dobře.